před sezónou zakotvili v Mladé Boleslavi. Jestli je to jen další štace při jejich putování Českou republikou nebo nalezení nového domova, po jediném roce jasné není, i když zástupci klubu tvrdí, že vazby budou dlouhodobé. Už teď je ale jasné, že v Mladoboleslavské sportovní hale dosáhl tým největšího úspěchu ve své historii. V ženské basketbalové lize obsadil 4. místo. Sérii o bronz s Karou Trutnov prohrála Slovanka 1-2 na zápasy. I tak ale hodnocení sezóny za účastí managementu, trenéra i hráček zákonitě muselo být v pozitivním duchu. Hodnotím velmi kladně vůbec, jak nás tady to město přijalo, celkově diváci, myslím, že tím i náš výkon vzrostl a prostě 20 let Slovanky, myslím, že jsme tímto dokázali udělat strašně velký kus. Vzpomínám si na tu basketbány, na tu vaši reportáž s těma okničkama, které se tam posunovaly po mapě, kterou jste natáčel tady v Mladé Boleslavi, já jsem u toho teda nebyl, tak do této mapy si myslím, že nepatří. Já si myslím, že Slovanka sem dojela po té mapě, po té dráze, která tam byla vytyčená, a Slovanka je tady a já doufám, nebo spíš jsem přesvědčený, že to není na dvě, to je na dvě. Loučení s úspěšnou sezónou 4. místem si myslím, že když to vemu z jednoho pohledu, tak samozřejmě zklamání, protože ta medaile byla strašně blízko. Když to vemu z toho druhého pohledu úspěšnosti, tak si myslím, že se nemáme vůbec co stydět, protože jsme celou sezónu podávali výborné výkony, samozřejmě až na nějaké výjimky, ale v těch bojích o třetí místo si myslím, že jsme hodně překvapili úplně všechny, že to nikdo nečekal, že si mysleli, i ten si myslím, že si mysleli, že to bude mnohem jednodušší. Takže celkový shrnutí, prostě čtvrtý místo je strašný úspěch. Co chybělo k tomu bronzu, který v něm byla řeč před pár měsíců? Máme dvě hráčky, které dlouhodobě hrajou, Žebelov, který, když řeknu upřímně, kontaktovali nám sami. Jsou to hráčky družstva, které třeba hrálo, že letos Žebelov a nebude jí hrát. A jsou to hráčky, které v tom družstvu třeba působily, které tam patřily k těm top. Takové ty mailové nabídky, které chodí sem, Američanka hrají výborně dámy. Když se budou zápas, takové dostáváme mraky, ale to asi všechno ligová družstva. Na to zatím reflektovat nebudeme.